Já vás zdravím, dámy a pánové, zdravím samozřejmě i všechny ostatní. Jak jsem říkal v minulém videu, tak se teda dneska účastním zase motokurzu v Panenském Týnci. Teď jsme s kolegou na cestě do Panenského Týnce. Jak já jsem zapínal kameru, takže on mi trošičku poodjel, ale samozřejmě, že ho dojedeme. Takže já se vám zase ozvu potom teda z toho cvičiště. Není to okruh, je to letiště, ale je tam udělaný pěkný cvičiště. Takže pod dohledem zkušeného instruktora tam teda zase budeme ovládat motorku v pomalých rychlostech, tak jak jsme ovládali motorku v Brně. Ve vyšších rychlostech projížděli jsme rychle zatáčkama na okruhu, tak tady je to zase taková ta městská manipulace. Pro naše takové využití té motorky si myslím, že tenhle ten kurz je takovej o něco lepší. Neříkám, že Brno nebylo vynikající, o tom už jsme mluvili v minulém videu, ale tohle je prostě taková ta opravdu manipulace do toho městského provozu. A teďka jedna odpověď na otázku, která se objevila pod videem, pod minulým policejním motovlogem, jestli bych mohl natočit běžný den, jakože motohlídky. Nicméně problém je v tom, že pro běžný výkon my jako dopravka tady ze severu Čech ty motorky příliš nepoužíváme, takže když nám už dá vedení k dispozici motorky, tak je to víceméně na doprovod nějakých závodů a právě tyhle ty tréninky a nebo doprovod nějakých jiných akcí. Mohli jste vidět třeba na mém kanále i jak jsme doprovázeli noční vlky, ruský motorkářský spolek, nechci říct gang, ale spolek. Takže na tohle to nám motorky samozřejmě jsou k dispozici, ale pro běžný výkon jako takovej, že bychom někam jeli, tam stavěli auta nebo motorkáře, tak tahle šichta se mi ještě nepoštěstila, neříkám, že nejsou ty šichty, ale zatím se mi nepoštěstila. Každopádně, odpověď na tu otázku, ano, z běžného dne určitě není problém nějaký video natočit, ale musí ten běžný den nastat. Tak to je ode mě pro tuto chvíli všechno, já se vás zase ozvu z cvičiště, takže zatím čus.